Kapitola 7, strana 1, cvičení 6. Přečteme si zadání. Napiš a vymaluj sloupec. Tak, prohlížím si ten obrázek. Aha, takže vidím, že některé sloupce jsou vymalované. Tady jsou označené rámečky, takže jdeme do nich psát, jaký je tam počet. Takže žlutý 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ano. Takže sedm, ještě si musím vzít tu tušku. Sedm. Tak. Červený, který je červený? Tady. Tak tady je jenom jedna kostička. Jedna. Modrý. Ten poslední. Jedna, dva. Zapíši počet. A zelený. Jedna, dva, tři. Zapíši také počet. Tak. A teď jsou tady bílé. Tak. Na tenhle ten si vemu modrou pastelku. Vymaluji a spočítám 1, 2, 3, 4. Takže čtyři kostičky. Možná, že bych to měl napsat černě, aby to bylo lépe vidět. Tak, další, tuhle světle hnědou. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zase si vemu černou a počet zapíši. Tak a fialová. Tento sloupec 1, 2, 3, 4, 5. Vezmu si pěkně viditelnou, černou a zapíšu. Takže jsem prohlédl, zapsal to, co vybarvené bylo, další jsem vybarvil a zapsal také počet. Teď je řada na vás.